Lepší už to nebude. Ahoj, já jsem Kuba a tohle je moje, doufám, první video na YouTube. Nemám lepší začátek, protože je momentálně 10:45 večer a já se chystám na výlet do Rakouska. Je to takhle pozdě večer a řekl jsem si, že vlastně tak jako nějak, proč nezačít nějak ten týdenní vlog zrovna dneska. Je pátek večer a já jsem zbalený, přichystaný, teď jsem do auta a vyrazím na svůj 5-6 hodinou cestou autem, takhle jsme do Rakouska. Takže se začneme hezky jako zvolna, příjemně ten vlog, tím, že vlastně budu natáčet, jak tam budu chodit, kde tam budu chodit a tak dále a vlastně to všechno uvidím, nebo doufám, že aspoň natočím něco z toho. No a potom od pondělí začnu postupně nahrávat den, co děláme jako ve své práci, jak si fungují celkově a tak dále, a tak dále. Úvod takovej hodně basic, ale nějak se začít musí, ne? Ach jo. To jsou samý divný lidi. Z toho výletu v Rakousku jsem natočil jenom pár záběrů. Bylo to hlavně z toho důvodu, protože celou dobu vstalo. Kašelo, a teď jedeme na trénink. Dneska Slavia Praha, kategorie U19, kde momentálně dělám kondičního trenéra. A doufám, že to tak bude i po celou sezónu. Jedeme trošku pozdě, protože doprava je... Na nominaci do dalšího utkání. Jdu! Já jsem strach. Začneš jenom postupně od malých kroků, potom postupně od větší, 3 větší, 4, 5, 6 velký, 7, 8, 9, 10, pauza. Ty vole basty! Higher. Higher. 5, 6, nejvej, 7, 8, 9, bandér. Jak to bylo moc. No to já tady. Co je dobrý míč? 4, 5. Jinak se si dát něco dobrýho. A co jiného než domácí pizzu? Domácí pizza. Tak. Mezi tím, co jsme dělali jídlo. Jo, bude teprve dělat jídlo. Jednoduše. Já si jdu dělat jídlo, pak se sednu ke kompu,
u kompusu se píšu věci, co budu potřebovat ještě na zítřek. Na zítřek by nás měl čekat vlastně v podstatě podobný blok jako dneska. To znamená, že si tam uděláme takový jakoby 20 až 30 minutový blok, ať už před začátkem tréninku, anebo na konci tréninku. Bude záležet samozřejmě podle náplně, co se ještě s trenérama napíšeme, co vlastně oni budou chtít stihnout v tom tréninku. To znamená, že vlastně budu mít určitě asi nějaký jakoby svůj komplexnější úvod. Good morning. Tohle jsem udělal z nějakého důvodu, protože jsem se vzpomněl teď na kamaráda Aleše, protože jsem teď píšu, že ten dneska nemá nějaký den nebo nějakých dnů, ale on to stejně uvidíte, jestli to uděláš to úplně, ale prostě je to fajn kluk, který mě motivuje dělat různé věci. A my tady máme pokračování našeho týdenního vlogu. A já jsem právě na cestě do Prahy na trénink. Je 10:08. Dneska jsem se trošku hezky přispal. Dneska jsem přispal a měl jsem se tak jako akorát, jen abych se stačil zabavit věci, vzít si nějakou snídaní a vyrazit na cestu. Co nás dneska čeká v tom dnu a nemine, tak je ranní trénink teď na Edenu. Když půjdu se do toho postavení, tak tady jak už jsem, useknu, si chci vytáčet, abych mohl jít zpátky nahoru. To stejně tady, taky se vytáčím tou brzdou, abych mohl zpátky tam. Připrav, pojď. To je ono, otvírej ty kolena tam do toho. Pojďme dvě naplno, tady když to půjde, pojď závodíme se sebou, pojď soutěžit. OK? Připrav, pojď! Hrabe, dělej. Ajde, pojď ty další, pojď. Zase připrav. Pojď! Pojď! Připrav. Pojď! Hrabe, dělej, a vyběh. Dělej. Pojď další rovnou, jedem. Tyko jste doběli, můžeš rovnou tak nárovi. Připrav. Pojď! Hrabe, dělej. Zaber. Tak pojď. Last one. Připrav. Pojď! Vydražný, kde to mohl. Budeme brát se oši. OK, máme po tréninku. A teď se chystáme hezky v klidu domů. Chystáme se domů, potom vlastně jenom vyrazíme do fitka, kde budu mít trénink s jedním klučinou, který vlastně tak nějak teď u mě nebo se mnou nějak začíná cvičit. Tohle to bude hrozně nezajímavý video, ale co už. Krátká pauza. Byl jsem teď jenom u nákupčího zde. Koupil jsem si tady ty dva monsty, který jsem ještě neviděl. Takže uděláme rychle taste test. Ale dobrý. Pojď.
A hop, a trefník. To je ono, to byl dobrý. Pak vytočit těm bokama, jo? Stavím se, začím nejste na druhou. Je to lehký oportyčení. A to nebych tam chtěl vyskočit se druhou. A pak jdeš. Ještě třeba každá. První věc je, že jsem po tréninku s klientem a svým tréninkem, který vlastně furt mám od trenéra Lukáše Stronga. No, prostě chápem, vy co sledujete na Atomě víte, kdo ten člověk je. Kdo to nevíte, napište se na Instagramu Lukáš Strong a připojte se k jeho fucking programu Athlete. Je to top věc, mě to prostě strašně baví ty si tréninky a vlastně tím způsobem trénuju já a jsem se vlastně i díky němu nějak jako pokračovat vlastně v tom, co mě jako naučil. To je jedna věc. Druhá věc je, že tím jak natáčím na svůj iPhone, tak mám celkem problém s úložištěm, protože já si natáčím všechno a těch videí mám hodně a to úložiště už prostě začíná být přeplněný. Takže buď se vidíme dalším videem na hřišti, anebo ne. Dnešek je u konce, moc jsem tohle jakoby celkově nenatočil, jak kdybych mluvil, možná je to dobře, možná vlastně postupem toho celého týdne zjistím, že čím méně mluvím, tím je to lepší. Každopádně začínám mít trošku problém s tím, že já každý den nahrávám něco, a ty nemyslím jako jenom tady jsem týden, ale prostě každý den si neustále nahrávám tréninky na fotbale, tréninky v gymu, anebo prostě svoje věci random bokem, tak začínám mít hodně přeplnění úložiště, což není příjemný, takže buď to budu dneska celý večer promazávat různý videa, jen abych prostě mohl nahrát zbytek týdne, anebo vyřeším něco jiného. Každopádně dnešek jenom tak v kostce, rychle ráno trénink, ten se tam jako povedl vlastně s tím způsobem, že mě to strašně bavilo z toho pohledu, jakoby, jak kluci jsou hrozně jakoby vždycky fajn nastavení v tom tréninku
To je prostě jako je pro trenéra vždycky strašně dobrý pocit, když ty kluci jako chtějí a mají nějaký ten zájem. Takže za to děkuji těm svým klukům, kteří možná teď to video uvidí. A potom zároveň vlastně hnedka po tom, co jsme jeli, tak jsme z tréninku jeli rovnou do gymu. A teď už vlastně jenom jedu domů, strávit celý zbytek večera, jenom stříhání nějakých videí a do toho vlastně plánování tréninku na další poslední zbylý 2 dny. A tak. A samozřejmě dodělat nějaký svoje resty. Takže vám děkuju, jestli sledujete ještě teď. Díky moc. Chápu, že to může být hrozně náročný, protože nemám mic, točím na telefon, točím v autě, kde je hluk celkem. Celkem ty záběry nemusí být povedený, ale prostě pro mě je to jako nějaká škola a mě to hlavně hrozně baví, celkově jako dokumentovat nějak jako ten svůj život. Takže tak, ještě jenom díky. Hello, good morning. Máme tady čtvrtek ráno, je 7 hodin a já jdu právě sraz před tréninkem. Co nás dneska čeká? Dneska nás čeká v 80 video, kde vlastně budeme koukat, prostě budeme trenéři si připravili video pro kluky z posledního zápasu, který se bohužel úplně nevyved. Takže se ukáže vlastně, klukům se ukážou vlastně nějaké jako chyby, nějaké principy, co bylo dobře, co nebylo dobře, co by se mohlo zlepšit a tak dále. Hnedka po tady z tom videu jdeme do gymu. Na hřišti potom máme s klukama ještě nějaký 10-minutový blok na nějaký rozhýbání. Takže se asi do toho... Hello! Máme po tréninku, vlastně mám už víceméně dneska volný den. Teď jedeme z tréninku přímo na Smíchov, kde jsou boudry a mají lezecké stěny. A něco málo si tam vylezem. Máme tady páteček. Tím pádem bych vám jenom chtěl říct, že už se blížíme ke konci tohoto videa. Takže máme tady pátek a já jsem právě na cestě do Edenu, kde máme focení. Focení uděláme jako ohledně toho ještě jako jenom basic reelsko na svoje Ray-Ban brýle. Potom máme trénink od 5 hodin na Xaverově, to znamená, že já během té pauzy si zkusím stihnout jít zacvičit a udělat ještě něco jakoby pro sebe navíc. A potom po tréninku vlastně už nás nečeká nic jiného, jenom cesta domů. Takže dnešní den v kostce, rychlej, svížnej, nic závažného, nic náročného extra. Tak, let's go, jdeme na focení. Vzhledem k tomu, že jsem nedotočil žádný závěr toho videa, tak bych vlastně jenom takhle aspoň chtěl poděkovat všem, co dokoukali tohoto video do konce. Budu rád za jakýkoliv feedback, za like, koment a tak dále, že to znáte. A doufám, že se vidíme u nějakého dalšího videa.